A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Monika Bagárová. Monika Bagárová je zpěvačka, ale já vám musím říct, Moniko, to se mi ještě nestalo, že jsem se takhle díval na informace o vás, jaký jsou, a musím říct, že mě fascinovalo, kolik vlastně informací se týká jenom vaší postavy a vaší figury. Víte o tom? Vím o tom, vím. No. No tak já vám přečtu některý, jo? Dobře. Já vám některý přečtu. Monika Bagárová vytasila všechny své zbraně. Tohle luxusní tělíčko si libuje v klobásách? Ježiš, to je šílený. No tak, jako píše to tady takový bulvár. Četla, četla jste to? To jsem se zasmála. To je takový bulvár, který asi k ženě jen tak nepřijde, ale nicméně si libuje v klobásách. Asi jste jim prozradila, že jste měla klobásu nebo co? No já teďka vozím často jako z Maďarska ty klobásy, které doma jako jím. A možná, že jsem to dávala nějaký Instastory, tak to si to s tím jako spojím. Aha. Pak tady je, na tomhle těle nenajdete chybu. No já to si nemyslím. Najdeme. Najdeme? Najdeme. Tak se mrknem? Ne. Raději ne. Já jsem vám chtěl nabídnout, že bych to prokontroloval teda. No. Tady další. Nádherná Monika Bagárová oslnila na Instagramu. No, to je takový standardní, nádherná jenom. Tady Monika Bagárová, je ovšem znovu tam ten bulvár. Mm-hmm. Monika Bagárová trumfla Kim Kardashian. Tohle tělo je neskutečně sexy. Mm-hmm. Ten jako malinko k vám přilnul, tenhle ten redaktor. Ten mě má asi rád, díky bohu. No rád, nevím, jestli můžeme přímo říct, že vás má rád, ale určitě se mu líbíte hodně. No ale tady zase jinej. Píše Monika Bagárová, oděla luxusní tělo do stříbrných bikin. No to je zrovna nedávno, jsem fotila jedny plavky k jedné spolupráci a tak jsem nevěděla, že se to takhle chytne, takže... Ale vy jste oděla luxusní tělo do stříbrných bikin, to by mě zajímalo, co já ráno dávám do trenek teda. Honzovo mrtvolné tělo bylo uloženo do spodního prádla. Tohle jste vy ale mladší, že jo? To jsem já, tady mě bylo asi 11 let a tohle je můj přítel. No počkejte, a to je to zajímavé. Tohle je váš přítel, on byl tehdy váš přítel, že jo? Ale on po vás tak jako koukal marně. A on mi právě říkal, že už po mně koukal, že tehdy jsem byla taková jako jeho láska tajná. A vy ne, vy jste si hleděla svýho a teď jste se k němu po letech vrátila. Ano, teď jsme se vlastně asi po kolika tí, 10 letech. To je on. Taky hodně sešel od té doby, no. No, ale takže on je cílevědomý, jak je vidět. Tam na té fotce mu bylo kolik na té předtím? A myslím si, že 9. Třeba. 9? Hmm. No. Nevím přesně, jaký to je rok. Tady? Ale, no a teď mu je kolik? A teď mu bude 20. Já jsem vlastně o 3 roky starší. Mm-hmm. No to ale, je to super. Rozumíme. On je super. A hlavně skvělý muzikant, bubeník, takže se v té hudbě jako potkáváme. A váš pan otec je taky bubeník, ne? Taky bubeník. A bratr je taky bubeník, ne? Nemám bratra, sestru. Nebo sestra, ne? No tak to ne. Ale pan otec je bubeník, jo? Ano. Čili vy máte bubeníku. Tohle je váš pes, nebo co? To je moje láska malá, no. No ne, tak počkejte, láska partner nebo tenhle čokl? Oba dva. Čokl, ne. Mně to přijde hrozný vůči tomu partnerovi, když řeknete, tohle je moje láska. Tak on už se na to zvykl. Jo, kdo, pes nebo ten partner? A já myslím, že oba, že oba? To oba tak jako jo vnímají, že jsou ty lásky v mém životě. Ne, je jich víc těch lásek, celá moje rodina jsou moje lásky. Ne, to je jasný, to chápu. Takže... No. A prosím vás, řekněte mi, tak jak to je teďko? Vy jste vlastně studovala v Brně, že jo? Vy jste teď nedávno maturovala. No, to je právě to. Kdy je to? Ano. Jak je to dlouho? Já jsem maturovala teďka v květnu. V květnu? A to právě byly ty těžké maturity. Ale já jsem maturovala... Jo, to byly ty maturity, co jim pak přidali malinko. No, to mě strašně pomohlo. Díky tomu jste prošla možná. Díky tomu jsem prošla, protože já jsem maturovala minulý rok a nepovedl se mě test z českého jazyka didakticky. To je nám spadnul Samsung. Čekajte, já to přidělám, no.
Jo, dobře. Takže mě se vlastně... Mluvte dál, já si to tady udělám zatím. Tak. No a mně se vlastně nepovedl ten test. To je ta maturita. Jazyka. Ano, to je ono. Z toho českého jazyka. Kdyby to zase spadlo, tak já se tomu zase budu věnovat. Tak. A... No, povídejte, nezdržujte se. Dobře. Protože takže... takhle to uděláme. Teď, kdyby to spadlo, už to nechám být. Dobře. V podstatě jsem to minulý rok neudělala z českého jazyka o 2%. O 2%. Mm. Takže jsem musela jít ještě tento rok. Mimochodem je mi 23 let. Katastrofa. Proč? Tak jako, že jste stará na maturitu? No, tak už si každý říká, proboha, kolik ti je. No, já jsem hlavně šťastná, že už to mám. Ale maturitu můžete dělat... Počkej, mě tady zvoní telefon ještě. Halo, no je, halo, no já mám show, přece mi, ty jsi snad úplně, ne, no teď v žádném případě, je mi pokoj. Snad není pravda. No a nic, to je Lenovo, toto přežije. Ale co je? Tady je to v pohybu, jak vidíte dneska. Nechcete se napít? Možná jo. Bůh ví, co to bude v tom, ale... Napila. Dáme si krauzinádu. No, takže vám je 23 a máte pocit, že jste na maturitu stará? No to vůbec ne. No, hlavně, že jste ráda, to dokázal, já to taky dokázal v pozdějším věku. No, takže já jsem odmaturovala. To jsem ani nečekala, protože ty testy byly opravdu těžké, takže jsem si myslela, že budu zářit v září. Ale díky bohu se to nějak... Na to tělo. Takže jako téma maturita není až tak zajímavé. No nebaví mě to tak. No. To jako, jako to ze slušnosti poslouchám. Ja. Tak tady já bude to nechám vykládat, na vás, co dostala tak... z vlasti vědy. A... Tak co teda? Radši bych hledal ty chyby, ale čertové mnou. No. Tak jedeme ještě tu téma maturita, nebo měníme téma? Jak byste to změnila? Třeba hudba. Byste chtěla mluvit o hudbě? Můžem. No zkuste to, já vám dám vědět. Prosím, můžete o hudbě. Dobře. Co byste nám chtěla říct o hudbě? Tak já bych vám chtěla říct, že vydávám nový CDčko. Že vydáváte, no, tak to je pecka. To je bomba. A že se na to moc těším. Že se těšíte na to, že vydáte. A právě, že na něm spolupracuje se mnou můj taťka bubeník. Ano. A i můj přítel bubeník. Počkejte, a přítel je bubeník, on je taky muzikant, teda přítel, ale musíte mě ještě vysvětlit, on žije tady v Praze, nebo jak to máte? Vy to máte organizovat? Vy jste v Brně, nebo jak to máte? Já jsem v Brně. Vy jste v Brně. A on je v Komárně. On je v Komárně, no tak to máte blíž do Komárna. Takže to mám tak 2 hodinky. No, to je na partnera akorát. To je akorát a tak to žijeme. Zatím. Zatím, no jak dlouho? Už pár měsíců. Už pár měsíců. Toto utíká, co? Ale známe se už x let. Cože? Už se známe x let. No tak vy se znáte od dětství samozřejmě. No ale tak vy byste chtěla, aby on žil v Brně, nebo vy půjdete do Komárna, nebo co? No, přemýšlíme o tom. Vlastně nevím ještě, kde bude ta naše základna, protože vlastně on má veškerou práci na Slovensku. No. Pro mě zase je Brno super, že to mám všude tak nějak jako kousek, nekousek, tak... Jak se to vezme, no, ale to mám tam rodinu. Na Slovensku i. Bydlím v paneláku. Sama už. Jo. No. No, prosím vás, vy jste taky byla ve Spojených státech, že jo? Ano. Docela dlouho, ne? Nebo nějakou dobu? Já jsem tam cestovala vlastně 4 roky. Já jsem tam měla přítele, nějakou spolupráci i hudební, která stále trvá. Teď jsem vlastně podepsala smlouvu na další 2 roky s japonským vydavatelstvím. S japonským, no tak to je krásný. Strašně namotaný všechno. Je to krásný, je to super. Už máme natočených asi 10 písniček i videoklip, který se brzy dostane i k nám. Jo. Jen čekáme. A když je to s japonským vydavatelem, tak může to být jako normální evropská hudba, nebo chtějí tu jejich? Ne, to díky bohu ne. No, tak je to zajímavé, že jste tam nezůstala, protože často ty lidi tam zůstanou s tím, že to je ta velká země, kde jsou velké kariéry, velké peníze. To jo, ale je důležité vědět, že tam obrovská konkurence a takový holek, jak jsem já, tam je na každém rohu. Takže... A tam tak já viděl kluka, ten vypadal jak já. Jo, no,
já jsem to spíš myslela jako tak tím zpěvem, no, talentem to taky, no. A tak. Ale já viděl kluka, ten vypadal jak já. Já si nemyslím, že tam bude někdo jak vy. No, vypadal hůř o něco, ale byl mě hrozně podobný. Hned mě napadlo, ježišmarja, tady by byla konkurence. No. No a druhá věc je, on taky každý na to není. On se s tím cizím prostředím každý zžívá jinak, že jo? Mm. No, já jsem tam jako se úplně neviděla, co se týkalo tady toho života. Já a kde jste byla, v New Yorku? Jsem byla v New Jersey. New Jersey, aha. Takže já jsem vlastně jezdila vlakem do New Yorku na schůzky za kamarádkama. A zpívala jste tam, jo? Zaspívala jsem si tam v jednom klubu, už asi před, je to 4 roky zpátky. Aby se tam fotila taky, ne? Jedno focení jsem tam měla a fotky nemám, do teďka nemám. Asi se k ním ani nikdy nedostala. A vy máte výhodu, že máte to tělo, čili vy můžete i fotit? Už to tělo. No ne, každý tak píšou všichni, že to je něco neuvěřitelného, píšou. Já nevím, já si myslím, že to se asi nejlíp prodává tady tyhle ty věci, takže no, tak asi lidi to strašně zajímá, ale... A oni by to si nevymýšleli, tak to vidíte, že ty články jsou úplný takový tak to mě upřímný energie. Samozřejmě mě to těší. Jako to... No a prosím vás, s tou muzikou mě ještě řekněte, tak jakou muziku vy teda chcete dělat? Tak já mám ráda vlastně od malička R&B, soul, pop. Začínala jsem vlastně s jazzem a teď jsem vlastně po soutěži jsem začala vlastně dělat víc R&B, soul, pop a tomu se věnuji. Takže vy nám dneska, jestli s dovolením se můžu poprosit, taky zaspíváte, že jo? Ano. Monika Bagárová.